předloňské návštěvě amerických kosmonautů navštívil naše město první československý kosmonaut Vladimír Remek. Na radnici ho přivítal starosta města. Co vás přivedlo k nám do Chrastavy? No, v podstatě pozvání. Říkal jste, že děláte besedy. Kolikrát do roka třeba děláte ty besedy? Do školy jezdím poměrně často, ale nemůžu to přesně specifikovat. A jsou otázky, na které se děti ptají často? No, samozřejmě, že se některé otázky permanentně opakují, nejen od dětí nebo od mládeže, ale i od dospělých, co se jí a jak se jí a jak se chodí na toaletu, jak se čistí zuby. To jsou jako hodně frekventované otázky. Chrastava má 3 díly pamětní knihy. Objevili jsme v druhém díle právě z roku 78 z 27. září, že byla jeho návštěva na území Chrastavy, kdy se setkal s tehdejším předsedou výboru, panem Sýkorou. Tak já mezi námi vítám pana Vladimíra Remka. Po přivítání měl pan Remek téměř hodinovou besedu s žáky v tělocviční školy. Kosmonautem. A on takovéto prvenství nemá jenom jedno. On je totiž i prvním kosmonautem ve vesmíru jiné národnosti než Spojených států amerických a bývalého Sovětského svazu. Narodil jsem se 26. 9. roku 1948. Můj otec byl Slovák, vojenský pilot, rodák od Žiliny, maminka byla rodačka z Českých Budějovic. Když jsem končil střední školu, tu jsme bydleli v Čáslavi v roce 1966, tak jsem se přihlásil do tehdejšího vyššího leteckého učiliště, které pro celé Československo bylo v Košicích na východě Slovenska. V roce 1972 jsem se dostal na vojenskou vysokou školu. Tuval jsem tu akademii 4 roky a v roce 1976, když jsem ji ukončil, tak tehdy Sovětský svaz nabídl, byla taková organizace, která se jmenovala Interkosmos, to znamená sdružovala země převážně tehdy z té východní Evropy, to jsme patřili do toho společenství, a nabídl těmto členským zemím účast na svých pilotovaných letech jaksi občanům těchto zemí. Začal u nás Československu výběr a postupně ten výběr jaksi pořád odseval lidi, až tedy byla stanovena první posádka, která poletí, a já jsem měl zase to štěstí, že jsem do ní spadl. Startovali jsme 2. března roku 1978, ve vesmíru jsme strávili prakticky 8 dnů. 10. března roku 1978 jsme přistáli s návratovou kabinou lidi Sojuz 28 v tom Kazachstánu, odkud jsme přibližně také startovali. Kosmonaut jsem v Evropském parlamentu jediný a já se tam převážně věnuji otázkám vesmírné politiky Evropské unie, ale také energetice a řadě dalších problémů. Jak jste letěl do toho vesmíru, tak ano. Mělo to nějaký, to jste tam byli se jenom jako podívat, nebo jste měli nějaký úkol tam splnit? No, to je správná otázka. To, že jsme měli, samozřejmě, nejdůležitější úkol, a v tu dobu to ještě tak bylo, že každý člen posádky měl svůj podíl na řízení té kosmické lodi a nesl za to samozřejmě odpovědnost. Hlavní odpovědnost nesl velitel, ale i ten druhý člen, to jest já, jsme zodpovídali za řízení kosmické lodi. Takže jsme měli za úkol samou sebou nejdříve prostě provést manévry a zblížení se stanicí, což proběhlo během první 24 hodin. Spojili jsme se s kosmickou stanicí, která byla asi 10x větší než ta naše kosmická loď. Jestliže kosmická loď měla přibližně vnitřní objem asi 10 kubických metrů, tak ta stanice kolem 100 kubických metrů. V té pracovala osádka už přes 2,5 měsíce, kosmonauté Romaněnko a Grečko, a spolu s nimi jsme plnili na té palubě několik různých experimentů. A hlavně byly ty experimenty zaměřeny tedy víceméně také na člověka. Jo? To znamená lékařsko-biologické experimenty. No, dokonce jsme museli chodit na záchod, protože to bychom nevydrželi ani těch 7 dnů, co jsme tam byli. A je to správná otázka, protože tam člověk musí také jíst a pít, kromě toho, že musí dýchat. To prostě jinak nejde, tam musí být zabezpečené podmínky, tak také musí chodit na toaletu. Za našich časů, dneska to je udělané analogicky, ale možná o něco ještě komfortněji, ale v zásadě se dá říct, že se využívá toho, že existují materiály, které jsou takové granule, které jsou schopné pohlcovat z aerosolové směsi tu kapalinu a pouštět vzduch dál.
Ty jsou uzavřeny ve velký válcovitý nádobě, které je připojena hadice, na té hadici je nálepka podobná, já sice nevím, jak to teď je u doktoru, ale chodíte k lékařům a odevzdává se moč v takzvaných šampuskách, tak do takové nálepky člověk vykonává malou potřebu i v té kosmické lodi, ale ve stavu bez tíže, tak to musí být tak nějak zařízeno, aby se to z té nálevky dostalo tu hadici do té nádoby, a to je uděláno tak, že za tou nádobou je zařazen filtr, aby odceval pach, a také ventilátor. Na velkou potřebu se chodí tak, že se využívá část tohoto zařízení, to znamená ten tah toho vzduchu a ten filtr zápachu, protože ten vzduch jde zpátky do kabiny. Tak se u té nálepky je takový kohoutek a je tam připojená nádobka, která připomíná klasickou konvičku na zalévání květin. To znamená, ode dna vede prostě trubička, dno je dvojité, do té nádobky se vloží takový sáček, podobný jako u vysavače, to znamená propustní pro vzduch, nikoliv pro pevné substance. Spustíte ventilátor, do té nádobky vykonáte, s tím sáčkem vykonáte svoji potřebu velkou, samozřejmě se ošetříte podobně jako na zemi, je to tak zařízený, že tam potom jenom cuknete za dvě chlopně, ten sáček se uzavře, pro jistotu hráte ještě do jiného, zahermetizujete ho a odhodíte do odpadkového koše. Takže takhle se tam chodí na toaletu. Když už k tomu přidám i tu hygienu, tak za nás jsme se v podstatě ošetřovali pouze takovými těmi vlhčenými ubrousky. Malej byl na denní používání nebo na ruce, velký ubrousek, tomu jsme říkali velký koupání, ale tak samozřejmě mezi tím to pokročilo, dá se tam i mít, i sprchy jsou tam, za nás se třeba testovali, nebudu to detailně popisovat, dneska to je plný internet, je to nesmírně zajímavý, jak to udělat, aby to fungovalo v bezstížném stavu. Prosím, tamhle další otázka. No, to je dobrá otázka. Navedení na oběžnou dráhu trvá v podstatě ať tak či tak přibližně 9 minut. Problém je v tom, že musí nastat takové zrychlení, aby z té nuly, kterou máte, ona to není přesně nula, ale řekněme z té nulové rychlosti, kterou máte na Zemi, abyste dosáhli takzvané první kosmické rychlosti, to je necelých 8 km za vteřinu, jenom abyste měli představu, jaká to je rychlost, z lovecké pušky vystřelená koule, která kousek u toho ústí, to znamená, že má tu rychlost nejvyšší, nedosahuje, nebo někdy dosahuje kolem 600 metrů za sekundu. A to je letící kulka a ta kosmická loď letí tím pádem více než 10x rychleji, než kulka vystřelená z lovecké kulovnice. Co jsme tam mohli pít? Samozřejmě základem byla voda, ale byly tam pochopitelně i speciálním způsobem připravované šťávy, například káva, čaje. Já teď samozřejmě přesně možná si na všechno úplně nespomenu. Je to do určité míry trochu problém, protože co je hlavní a důležitý, že pít se nedá ze sklenice, protože ta voda, nebo ať už to je limonáda, nebo cokoliv jiného, se nedrží v té sklenici. Takže se pije vždycky z předem předpřipraveného jaksi objemu, kde je ta voda pod nějakým tlakem a je vytlačována přes membránu a je vytlačována tedy do úst. Já jenom k tomu pití jsem slyšel, že když si krknete ve vesmíru, takže se poblinká. No, on je vtip v tom, že když dostaneš spolu s jídlem a s pitím do sebe také vzduch nebo prostě bublinky vzduchu, mnozí, kdo máte mladší sourozence, malé kojence, tak víte, že když se napijí nebo nají, tak se musí zvednout a počkat, až si odříhnou. A proč se zvedají? Protože na Zemi se to stane tak, že se jim v tom žaludku vždycky ten plyn, který se tam dostane s potravou, který spolíkají při tom, jak hltavě jedí, nakonec se stává i větším lidem, ale ty už samozřejmě to, jak si automaticky se jim to přijí, tak se samozřejmě schromáždí nahoře, ale v beztížném stavu se ten plyn nikam neschromažďuje. To znamená, on je rozložen nebo rozptýlen plynule po celém jaksi tom žaludku a v podstatě nemáte šanci si odříhnout. A když by se stalo náhodou, že by se tam dostali ty plyny, nebo se tam vyvinuli takový, tak to odříhnutí je zároveň spojený s tím, že jako prostě vyvrhnete část té potravy. Jak se tam spí? Jak se tam spí? No, to je výborná otázka. Za nás se spalo ve spacích vacích, které mohly být připevněny kdekoliv v prostoru té stanice nebo té kosmické lodi, protože to bylo jedno asi na stěně nebo na stropě. A dneska je to poněkud komfortnější, takže
nejsou to přímo spací vaky, i když to také mohou být, ale jsou to takové jakoby malé kajuty, do kterých se ten kosmonaut zavře. Bál jste se. Jestli jsem se bál. Víš, když někdo z dospělých lidí řekne, že se nikdy v životě nebál, tak buď nemluví pravdu, anebo není normální. Oblet zeměkoule na těch výškách, na kterých jsme létali a na kterých se létá dneska, je přibližně za hodinu a půl, to znamená 90 nebo 91 minut. A to znamená, že za jeden den, to znamená za 24 hodin, to si můžete spočítat, je to přibližně 16 obletů. Já vám jenom musím říct, že jste měli velmi zajímavé otázky. Buď jste byli dobře připraveni, nebo jste dobře připravovaní ve škole, ale to celkem je jedno, měli jste opravdu zajímavé otázky k té kosmonautice, tak vám za ně děkuji a přeju vám hodně zdaru nejen ve škole, ale i později v životě. Ať se někteří z vás podívali mnohem dále a mnohem výše, než jsem měl šanci se podívat já. Takže hodně zdaru. Děkuji.